Dámy a pánové, je to tak, do Fall Guys přišla sezóna 3, v dnešním videu spáme na nové mapy, podíváme se na Battle Pass, podíváme se, co do tady té hry očekávat a podíváme se hlavně na to, jestli ta hra je mrtvá. Pojďme na to. Vyšla nám teda Season 3, která je tematicky spojená s mořem, co jsem pochopil. Vyšla nám teda nějaký challenge, koukám, který můžete splnit. Schválně mi napište, jestli ještě Fall Guys hrajete. A jo, já docela Fall Guys občas teď hraju, poslední dobou to bylo trošku míň, ale vždycky jak končí sezona, tak se tolik nehraje. Máme tady Battle Pass novej, který si projdeme. Na prvním týru máme nějakou chaluhu, ale bacha na to, z té týry skine SpongeBob, doufám, že přijde i do Fortniteu. Plus, jak můžete vidět teď obrázek, tak prvního by měly být všechny SpongeBob skiny v shopu. Konečně to ukazuje emote výherní, což je super. Máme nějaký free věci, tady máme hned první spolupráci, což teda nevím, co je, ale OK. Nějaký další věci, takovejhle skin může být, pirátskej. Teda za mě uvidíme, jaký budou mapy, ale téma pro mě jako byla asi lepší minulá sezona, ten vesmír. Tohle asi nebude sezona až nějak extra pro mě, ale uvidíme, jaký budou mapy. O, tady vypadá další spolupráce nějaká. OK. Zajímavý. Máme tady nějakého rytíře, vůbec nevím, z jaký hry to je. Je to gaming series, nebo ne gaming series, je to prostě spolupráce, netuším. Můžeme to na schválně napsat. A žralok. Šork, OK. Další výherní emote. S chobotnicí, zajímavý. OK, cool. Máme tady nějaký baťoch, pineapple. 69, stovka, pak máme tady další. Blobfish. Zajímavý skin. Ten Galaxy skin, který byl minulou sezonu, se mi líbil asi nejvíc. Teď nevím, jestli nějaká legendárka místo toho je. A to je Taita. Minule byl Galaxy skin, ten byl lepší za mě. Tady taková jako... nic moc, ale state tier skin je právě SpongeBob, takže první mám takovýhle banner v rap. Je Jerry, nebo ne Jerry, ale Gary na hlavě, OK. Máme tady takový další, a ukáž emote. Jak zpívá, to asi bude přímo z toho nějakého dílu, ale ano, exkluzivní SpongeBob, který nikdy nepůjde získat, pouze za Battle Pass. V shopu bude Patrick a další skiny, takže si chcete SpongeBob a kupte si Battle Pass stovka. Když něco budete kupovat v shopu na PC, můžete sám zadat supporty Creator Code Paju 4, díky moc. A jak vidíte, další levely až do, nevím kam až. Nějaký bonusový věci by tady měly být, typu je prostě jiná barva. Tohle jsem třeba minulou sezonu nestihl, až tolik jsem to negrindil. Dal jsem stovku, což byla důležitá jako stovečka, ale koukneme, co tady je. Máme tady teda další barvy. OK, nějaká speciální nalece a zajímá mě hlavně level 200, co je. A pojďme se pojat na nové mapy. OK, ten pirát vypadá celkem dobře. Not bad, já Battle Pass určitě beru, protože mám našetřený, tak za 950 kupuju. Mimochodem ještě změnili jak ve Fortnite, tak ve Fall Guys, to bylo na kupování. Je to tam. Koukneme se ještě v shopu, jestli něco speciální, nějaký speciální packy, můžete si koupit levely a to je asi tak všechno. Pojďme se teď podívat do hry, protože si můžete vybrat speciální mod, ve kterém jsou hlavně nové mapy. Pojďme na to. Máme tady první mapu, která je právě zajímavá, já jsem ty mapy ještě nikdy neviděl, že to je první feeling z nové sezóny. Takže uvidíme, tohle je něco jako, myslím, že už máme, sbírat kruhy, jo, takový ten, ta zimní mapa. A jo, ono se dá nějak, aha, ty můžeš. OK, ty prostě ležíš na břiše a jedeš. A musíš nasbírat 35 kruhů, zajímavý. Jo, X-kem prostě, nebo jak to máte nabindovaný, ležíte a jedete. Zajímavá mapa. Je to fakt jako podobný, jako ta byla ta zimní, no, nebo jako je. Je dobrý taky, že těch map je víc a víc. Dokonce jsem viděl, že do Fall Guys přijde, dá se říct, takový kreativ. Budete moci vytvářet vlastní mapy, takže vy, kteří hrajete rádi ještě Fall Guys, tak budete moci vytvořit vlastní mapu. Jo, a teď vypadá, že jdeš znova. Takže vlastní mapy, který potom můžete asi hrát třeba na streamu, můžeme to třeba někdy zkusit, když budete chtít, ale nevím, říkám, nevím, jak na tom je Fall Guys, uvidíme, jaký budu mít pocit z nových map. Ještě mi zbývají dva, koukám, že už všichni postupují, tak musím pohnout, abych to stihnul. Upřímně nevím, kolik je nových map, ale tady ta mapa je celkem v pohodě, dal bych asi tomu takovou 6 z 10. Další nová mapa, která je, tak je Blastlintis. Vypadá to, že to bude asi něco podobného jako vybíjená, bych asi sázel. Jo, takže to fakt vypadá normální mapa, kde se můžete vybíjet. OK, podle mě lepší jak ta, která přišla minulou sezónu, upřímně teda vybíjená mě tolik nebaví. Takže doufám, že tam budou ještě nějaký lepší mapy. A jo, je to prostě na eliminace, stačí někde kempit v rohu a podle mě úplně na půdu postoupíte. Tohle asi, jo, tohle není finální mapa vlastně.
Takže to tady to bude padat vždycky, když nebude finále, což asi není špatný, protože on tam byla vlastně finální pouze. OK. Tak, 7 s 8 venku. Čekám tady celou dobu v rohu, čekám, až se vyhoděj sami. A nevím, no, jako můžeš tady omylem mi spadnout sám. OK. Taková, nevím, čtyřka, tady ty mapy mě tolik nebaví. Další mapa, nějaký pucle. Tohle asi bude, jak jsem někde slyšel, tak by to mělo být jako bludiště, musíš koukat, kam to vede a pak do toho portálu. Co to tak je, zjistíme. Fakt to je takový feeling na SpongeBoba, no, jsem rád za tu spolupráci. Ještě mají dát do shopu Street Fighter, jsem koukal, myslím, že teď někdy. Ty rýsovi ve Fortniteu. A ukáž, jo, takže tady prostě skočíš, postupuje 13 hráčů. Aha, tady už to bludiště, takže jde pravá. Je to tak? Asi jo? Jo, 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 pravá. No a teď kudy? Jo, tady to. Jo, no, jako jo, dá se to poznat. OK, tady si jdeš. A zas musíš koukat. Asi koukat, možná by lepší koukat na ty oponenty, kam jdou, když to fakt jako vědí. Třeba tenhle žlutej asi ví, co má dělat, takže stačí sledovat, kam půjde on a myslím si, že úplně na pohodu postup. OK, žlutej se teď trošku ztratil a vypadá, že jde sem. No on ví, takže tady to vám může pomoct. Ale nebo se řídit tím, kam to ukazuje. Myslím, že dokonce, když skočíš blbě, tak ti to o jedno vrátí. OK, no. Že by tady ta mapa byla nějak zábavná, mi nepřišlo. Prostě musíte buď chodit za někým, kdo ví, anebo musíte si to fakt pohlídat a najít tu správnou cestu. Ne, 5 z 10 tady ta mapa. A další mapa, jestli se nemělám, tak už by mělo být finál. Oni jsou myslím, že jenom 4 nový mapy. Je to tak, Kraken Slam. Takže vyzkoušíme i na první hru na video tuhle finální mapu. Vůbec nevím, jak to funguje, takže na to jsem hodně zvědavý. Uvidíme, jestli to bude dobrý finále nebo ne. Zatím ty mapy upřímně není to nic zábavného. Minulou sezonu byly lepší mapy, si myslím. Jo, OK. Zajímavý, vůbec nechápu, jak tady to funguje. Když na to skočím, jak se to změní. A tady je kraken. Červená. Červená? O, chapadlo, bacha. Bacha na chapadla. No, on se směje nám. Jo, vpravo vidím, kolik lidí už vypadlo, ale já, jo, ono se to klepe, takže potom to jde pryč. Jo, jo, jde to dolů, ok, ok, ok. A objeví se tam chapadlo, chápu. Můžu na tom stát, jo, můžu na tom stát. Dávat si bacha, kde to asi bude padat. Je, je, už to na mě kouká. Už mě to chtělo chytit a poslat dolů. Jo, ono se to zvedá normálně, ta plošina. Zajímavý. No asi, když tady budeš skákat, tak bys to mohl vyhrát. Jo, ono, aha, aha, už to chápu, ono stačí, aby se to dotklo a ono to automaticky odhodí nahoru. Tolik chapadel najednou a to bylo jenom na té pravé straně. Co když tady není voda, tak na to, počkej, ono to jde pryč, ty musíme pryč. Aha, takže ty si musíš ještě dát bacha, když se to otáčí. Zajímavá mapa, finále asi nejlepší z těch map, bych řekl. Tak, klasika, dostanete XPčka, poslej ty speciální věci, které jsou omezené pouze na první týden. Koukal jsem, že to jsou všechny 4 nové mapy, jestli sám videjko líbilo s Fall Guys na novou sezonu, budu zanecháte když tak like a odběr, budeme samozřejmě vydávat hlavně Fortnite, ale Fall Guys taky hraju, tak proč nevydat videjko na novou sezonu. V popisku, když tak máte merch, novej, první můj merch, můžete se ho koupit a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím ahoj.